Jo, právě jsem jako koukal na to, já jsem taky panu Volákovi při pohovoru říkal, že by tam mělo být měření CO2, jo, nebo CO2, nebo nějaký takovýhle měření, který prostě podle počtu osob bude regulovat vzduchotechniku, jo, že prej si to pan Bláha řídí sám, že prej si to pan Bláha řídí sám. Říkám, no to on tam sedí celý den u monitorů a takhle jezdí tím poťákem, že jo, a kouká, kolik tam je osob, aby dodržel to, že se mu tam nikdo nezadušuje, jo. Protože na to jsou taky hygienické normy na výměnu vzduchu v místnostech, jen tak mezi náma. Takže to tam pan Bláha určitě takhle šéfuje z poslanecké sněmovny, protože poslanci nic nedělají, že jo, tak on určitě takhle to má na mobilu, tu apku, že jo, a takhle podle počtu osob, jo, takhle pak tím foťákem jezdí nahoru a dolů, aby ušetřil co nejvíc peněz. Tak to je k tomuhle. No a já jsem chtěl právě jako panu Vlákovi jako vysvětlit a panu Bláhovi, že když teda jako, že když to teda rozhučuje jako, že když přijde hodně lidí, že jo, a v zimě třeba rozhučej to, jo, takže, že by mohli třeba jako koupit takový obrovský chladič, který by připlácli na ten výfuk té vzduchošky, jo? A jako udělali takový jako tepelný čerpadlo a jako že by prostě jenom tak přikrmili prostě otopný systém, jo? Že by prostě jako přikrmili prostě zpátečku, jo? Že by přikrmili zpátečku na radiátory nebo na plynu, prostě na plynovém topení, že by tu zpátečku jako třeba trošku ohřáli tím vzduchem, jako co jde z baráku. A možná by to nešlo seštelovat, jo, to je jenom takový jako, to je jenom taková teorie, jenom, jo, kterou asi, nevím, třeba to je blbost, jo, třeba by to muselo být to dvojitý tepelný čerpadlo, jo, nejdřív vlastně ten obrovský chladič, co, protože ten výfuk z toho baráku je obrovský, že jo, pak by tam byl jeden kompresor, který by byl nejspíš napojený přes výměník, jo, chladivo, na druhý kompresor a ten by byl připojený prostě ke zpátečce vlastně přes další výměník chladivo voda, jo, tak ta zpátečka stopení by šla do něj a pak z něj by to šlo do plynového kotle. Tak to jsem si říkal, to bych tam jenom tak zondil, jenom tak jako bych to tam zbastlil, abych jako z Bůh darma nevyhazoval, když osolím tu vzduchárnu, tak abych jako z Bůh darma nevyhazoval to teplo z baráku. Tak to je tak jeden z posledních nápadů, co mě tam tak napadl. To je jenom, když jsem byl na střeše nebo ve vzduchotechnické místnosti. Nevím, jestli v levý nebo pravý, nevím.